Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Pastelky Giotto Styl Novo jsem vzala tady na tu pravděpodobně mořskou panu, když má tady jako všude nějaký ty mušličky a takový ozdoby. Bylo za ní i moře, jenomže jsem chtěla zkusit zase trochu jiný pozadí, tak jsem vzala šedivou akrylovou fixu Art Magico. A jako jo, na to, že to je 0,7 mm, krásně pouštěla barvu, nevynechávala, stačilo dvakrát zahrkat a úplně se s ní psalo bezvadně, takže jako spokojenost. No, takže takhle dopadl další obrázek z omalovánek Enchanted Faces. Po hodně dlouhý době jsem vytáhla český antistresovky a taky moje milované polikolorky a vybrala jsem si tohodle ptáčka. Zase na zvýraznění nějakých detailů Art Magico akrylovky. Tady nějakou jakože mint a tady tělovku a v pohodě na první dobrou fakt si tou barvu překreslili. Úplně jako zatím ty první dojmy jsou jen ty nejlepší. Takže antistresové omalovánky pro dospělé. Už byl čas taky zas nějakou dámičku vybarvit. Vzala jsem pastelky Colorino Artists a včera jsem tady si pohrála s tímhletím párečkem na nějaký nedělní procházce, bych řekla, že nejspíš jsou omalovánky Fashions of the Old South. A z letní procházky rovnou do zimy, do schánění vánočního stromečku, pastelky Crayola a tenhle sobík byl fajn zábava. Moc jsem si ho užila, tak jako všechny roztomilosti v omalovánkách Color Sam Cutaness. Faber-Castell Albrecht Dürer akvarelový pastelky jsem vzala tady na tu akční želvičku a moc mě to bavilo, jako ten papír tady je úplně obyčejný amazonský, sice je trochu zpevněný tím černým pozadím a fakt jako s vodou nemá žádný problém, hezky se mi rozmývaly pastelky, takže to byla fajn zábava. A zase bílá Art Magico akrylovka na detaily a úplně krásně kryla, takže jo, dobrý. Omalovánky Lazy Animals. A už jsme u nudnější části Style File fixy alkoholový. Tady na tu mandalku s omalovánek Floating 3D Mandalas. Opět Style File. Tentokrát se mi vytáhla tady na tenhle zajímavý vzor a dost mě to bavilo. Omalovánky 125 vzorů a už jsme v mé oblíbené knížce a opět Style File. Tentokrát na tyhle kolečka a pak jsem tady ještě jeden obrázek vytvářela a tady jsem vytáhla Goldfaber Aqua akvarelový fixy, krásně jsem si tady pohrála se stínováním, jenom jsem o sebe otírala hroty růžovej se žlutým a vzniklo z toho tohle fajn stínování, zase to trochu ten obrázek oživil. Geometric Patterns. Tak, tohle byl můj malovací týden. Já děkuju, že jste tady se mnou byli. Mějte se hezky, malujte a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.